Hezký den, toto video bude patřit odpovědi na dotaz od Petry, která píše. Ráda bych se přihlásila do vašeho kurzu Láska je tvůj stroj ve vztahu. Ten začíná v pátek. Již několik měsíců se dívám na vaše videa na YouTube. Jsou velmi pozitivní, jemná, příjemná. Děkuji. Momentálně se rozvádím. Odešla jsem z toxického vztahu, kde bylo nesmírně dusno. Manžel mě chtěl vlastnit, držet doma u plotny. Vždy, když jsem někam chtěla jít, byl naštvaný. Cítila jsem se jako ve svěrací kazajce. Poslední rok jsme se velmi hádali, nedokázali se na ničem shodnout. Přitom on sám neměl potřebu se mnou cokoliv dělat, sdílet, nikam jít. Jen ležel s tabletem na gauči a já jsem potřebovala žít. Roky jsem se snažila říkat mu, jak se cítím, co potřebuji jinak, že neumíme komunikovat, že bychom měli začít chodit na terapii. Žádná odezva se nekonala, přecházel to, já stále čekala na zázrak, až mi došla trpělivost. Je mi jasné, že si ke mně dovolil jen to, co jsem mu umožnila a vím, že s tím musím a chci pracovat. Nejsem si ale jistá, jestli bych neměla začít dříve kurzem Láska je tvůj zdroj. Možná bych měla nejdřív líp poladit sebe a pak se přesunout na vztahy k mužům. Tak, já děkuju za dotaz. A tady k tomu bych chtěla osvětlit, to, o čem se bavíme, jsou vlastně dva kurzy z trilogie Šťastné ženství. A dotaz byl na Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Třetím dílem téhle mozaiky je pak Láska, tělo, intimita. Láska je tvůj zdroj je o vztahu k sobě a i ke své mámě, ke svým emocím, ke svému tělu. Láska je tvůj zdroj ve vztahu je o našem vztahu k mužům, k tátovi, partnerovi nebo ex-partnerovi či ex-partnerům. A láska tělo intimita je hlavně o těle, intimitě a sexualitě, naší vlastní. A teď, jak se k tomu postavit, jestli ty kurzy mají nějaké pořadí. A oni jsou spíš jako takové puclíky, které do sebe zapadají a navzájem se doplňují. A tím pádem není potřeba, abyste si říkali, že mají nějaké za prvé, za druhé, za třetí. Spíše to jako opravdu dílky, které do sebe zapadají a čím víc dílků si dáte, tak tím víc vám budou dávat smysl i ty jednotlivé dílky samostatné. Jo? Takže moje odpověď je vstup do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, protože on už teď ti bude dávat spoustu odpovědí na to, co jsi procházela ve vztahu s tím svým, teda teď už bývalým partnerem, když se rozvádíš. A současně ti to dá podporu, aby si i tenhle vztah tak nějak hezky uzavřela. Protože my, když vztahy uzavíráme, tak tam logicky často bývá spousta bolesti a ta bolest se někdy táhne roky. Jo? A ta bolest pak vyústí i v určitou opatrnost, protože my se bojíme, abychom se zase nespálili na základě toho, co jsme zažívali dřív, tak se bojíme, že přijde něco podobného. A tak jsme uzavřené. Jo? Proto je velmi důležité ty vztahy, ze kterých vystupujeme, skutečně uzavírat. Ale to neznamená, že bychom měli z jednoho vztahu hupnout do dalšího. Ono často bývá důležité dát si mezi to tu pauzu a opravdu nechat to tak jako doběhnout, dosednout, dát si ten čas se sebou, kdy zjišťujeme vlastně, kdo jsem, kam jdu, jakým způsobem si přeju žít, protože někdy to ve víru toho společného života můžeme úplně zapomenout. A je to skutečně jiné prožívat sebe, když si tak jako poodstoupím z toho vztahu. A ono to potřebujeme čas od času. I když ve vztahu jsme, tak je důležité si čas od času poodstoupit a jít vlastně zpátky k sobě. Ať už jsme ženy, ať už jste muži, tak takové to navnímání toho, kdo jsem já bez toho vztahu, nebo kdo jsem já bez té rodiny, tak pro nás bývá velmi důležité, abychom si dlouhodobě dokázali udržet energii, jiskru, chuť do života. No a samozřejmě, když jsme ze vztahu odešli, nebo dokonce z manželství, tak to bývá o to intenzivnější, protože najednou ten život tak, jak byl postavený, včetně soužití, včetně té spolupráce, která v tom soužití vzniká,
tak je najednou úplně jiný a spousta těch věcí, které tam dlouhodobě byly nastavené, tak najednou přestanou být a je tam díra. Jo? Dokonce i to, co vám vadilo, tak když to tam najednou není, tak to vytváří ale takovou nepříjemnou prázdnotu. A ono to chce čas, aby i ta prázdnota se postupně zase mohla zaplnit. A ideálně nějakým tím vaším světlem, jo? Nebo tím, co vám dává smysl, tím, co vás baví, tím, co vy máte v životě rádi. A aby jsme to objevili, to, co to je, tak na to právě potřebujeme často čas. A já to občas říkám a řeknu to i v tomhle videu, oni ty vztahové krize jsou voláním nás, aby jsme víc žili sebe, aby jsme zjistili, aha, tak o čem jsem já, o čem jsem já bez toho partnera nebo bez té partnerky, a co mám udělat, aby mi můj život dával smysl. A na tyhle otázky si dokážeme lépe odpovídat, když tam už právě nemáme tolik bolesti v tom, že ten vztah může být takový nedouzavřený. A nedouzavřený buď to tím, že nám ten partner třeba chybí, a on nám může chybět, i když jsme od něj odešli my sami, protože nás to bolelo, tak tam ale může pořád být ten pocit, že mi něco chybí, nebo někdo, on mi chybí. A nebo to může být nedouzavřené i v tom smyslu, že tam pořád máme nějaký pocit třeba křivdy, co mi ten druhý člověk provedl, jak mi zkazil život, jo. A i když bychom se těch pocitů rádi zbavili, tak ty pocity tam můžou pořád přetrvávat. Tak to je to, když říkám uzavření. A pro nás je velmi důležité, abychom uzavírali a tím pádem byli volní jít dál. A ještě jedno to zopakuju, není nutný to uspěchat cak, cak, ze dne na den, všechno hotovo, ale je zbytečný, abychom dlouhodobě viseli v něčem, co už se dávno neděje, co už patří do minulosti. Tak, já doufám, že jsem přinesla víc inspirace, než byla jenom odpověď na tu otázku. Odpověď na otázku je ano, vstup. Vstup do toho kurzu je teď, ty se rozcházíš nebo rozvádíš a ten kurz ti zkrátka pomůže skrz tuhle změnu, velkou změnu tvýho života. A až bude otevřený termín Láska je tvůj zdroj, tak do něj vstup taky, protože vztah k sobě je důležitý. A pokud teď procházíte nějakou takovou vztahovou turbulencí, tak vám přeju, abyste pokud možno po celou tu dobu měli nebo zkrátka nacházeli takový ten kontakt se sebou. Jo? Vždycky, když nám v tom životě to, na co jsme zvyklí, a když se to nějakým způsobem začne bortit a padat, tak je to pokaždý i příležitost, aby jsme vlastně očistili ten svůj život od toho, co vlastně nejsme, nebo co tam bylo nějakým způsobem zbytečné a dostali se víc k sobě, do toho svého jádra, do toho, co nám opravdu dává význam, na čem nám opravdu záleží. Každá ta krize i příležitostí si jak kdyby osvětlit, jako postavit na světlo svoje životní hodnoty, co nám dává smysl, co chceme žít a co jsou naše dary. A tak vám všem přeju, abyste s tímto byli v kontaktu, pokud možno 24/7, 24 hodin denně, prostě pořád. A pokud se cítíte, že jste od toho možná teď nějak vzdálení, tak abyste zase co nejrychleji našli cestu zpátky k sobě. Mějte se moc krásně a já se budu těšit opět na viděnou. Můžete mě sledovat na Facebooku, na YouTube Denisa Říha Palečková, kde se můžete i přihlásit k odběru a kde přináším spoustu inspirace, často ve formě odpovědí na vaše dotazy. A také na mém webu denisapalečková.cz najdete mnoho inspirace i zdarma, například video 3 klíče pro naplněný vztah, což je takový videoseriál. A mnoho dalších, zkrátka běžte na web, podívejte se, co je tam k dispozici zdarma, je tam i několik dalších věcí, které můžete najít. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.